Ahoj, děti, tak na které stránce v Matýskově matematice budeme dnes pokračovat? Na stránce, která je nadepsaná čtyři prázdný trojuhelník. No a samozřejmě začneme od prvního cvičení. Vidím zde nějaké delší zadání, zvládnete ho sami? Dobře, věřím vám. Ta chvíli počkám. Pro jistotu ještě já. Přečti, utvoř otázky a odpovědi a napiš menší, větší, rovná se. Začínáme se čtením. Tak první úlohu děláme společně. Nadechneme se a čteme. Máma má čtyři hříbky. Ála má jeden hříbek. Přečteno, pokračujeme podle zadání. Utvořit otázku. Tak, kdo má více, kdo má méně? Uvidíme. Porovnáme. Vidím, máma 1, 2, 3, 4, ano, odpovídá to tady. Ála, jeden hříbek a jasně vidím, že je 4. Více než jedna. Tak, abych nezapomněl na tu odpověď. Máma má více hříbků než ála. Podíváme se na druhou úlohu. A zase, nejdřív čtení. Ema má dva hříbky. Máma má čtyři hříbky. Otázka, kdo má více, kdo má méně. Vidím emu, dva hříbky, tady košík. Mamčiny, hříbky, čtyři. Jasně vidím, že dvě je méně než čtyři a odpovídám, Emma má méně hříbků než máma. No, troufli byste si na poslední úlohu? Já si myslím, že ano. Tak, ještě jednou přečíst otázka porovnat odpověď. Dejte se do práce. Tak, jak jste postupovali? Nejdřív to čtení. Máma má čtyři hříbky. Ela má čtyři hříbky. Otázka, kdo má více, kdo má méně, jenže čtyři hříbky, čtyři hříbky. Nikdo nemá více, nikdo nemá méně. Čtyři rovná se čtyřem, čili jak jste odpověděli, hm, že máma a Ela mají stejně hříbku. Tak podíváme se na řešení. No, určitě to máme dobře. No a ještě to trošku procvičíme. Pojďme tady do toho interaktivního cvičení. Tak, na prvním košíku čtyři, porovnám s druhým košíkem, tam jsou také čtyři, takže rovná se čtyřem. Rozumíte? Tak, jedeme dál. A diktujte. První košík, kolik hub? Hřípku. Čtyři. Porovnejte. Je více než 3. Jedeme dál. Diktuj. Výborně. Tři je méně než čtyři. Dál. Poslouchám. Neslyším. No. Čtyři je více než jedna. Zase čtyři Porovnejte s druhým košíkem, je více než dvě a Matý se k nás chválí. Takže, co jsme zvládli? Zvládli jsme porovnávání počtu do čtyř.